nevadí, lebo máme dnes veľa času, môžeme pokračovať kedykoľvek. A dovolím si medzi nami privítať publicistu Petra Placáka. A Šváňa Baloga, ktorý bude diskusiu moderovať a Petra vám bližšie predstaví. A ja v podstate im rovno odovzdávam slovo, ale neodpustím si jednu poznámku, že o Petrovi hovoríme už 7 rokov, a hovoríme si, raz keď budeme slávny festival, tak ho zavoláme. Takže sme už, hej. Krásne slávny zážitok. Účasť sa takto stal. Ešte raz, dobrý večer. A ja teda rád vítam Petra Placáka. Vidíš ešte, ako je iné pred chvíľkou o filme. Petr je človek mnohých aktivít povolaní, spisovateľ, básnik, publicista, novinár, vydavateľ, šéf hnutia České deti, klarinetista, vyštudovaný historik, pracovník Českého ústavu pre výskum totalitných režimov. Takže to je taká povinná jazda. Asi by sme mohli začať tým filmom. Teda mal to byť aj preto, lebo bohužiaľ je režisér po operácii, ale Peter bol teda blízkym spolupracovníkom a spolutvorcom toho filmu. Takže tak prvá otázka asi taká, že jak si ty vnímal tú videu natočiť ten film, respektíve či to bola nejaká satisfakcia pre ako obsáci to už nevíte, alebo proste, čo ťa na tom tak najviacej ako lákalo, že si súhlasil s takou úzkou spoluprácou? Jo, jenom bych se ohradil proti tomu, že mám mnoho povolání, povolání plně nesnáším. Vlastně od bolševika, od pádu bolševika od roku 89, se snažím jenom o jedno, abych nebyl nikde zaměstnaný. Což teda teďko jsem, ale jelikož mám práce z domova, tak to jde. Onehdá jsem šel do práce a na recepce se mě ptali, kam jdu, tak říkám do Ústru a mě říkali, no ale ten už tady 5 měsíců nesídlí, jo. Takže si vůbec nestěžuju. Už teda za to, že z toho člověk nevyžije z vědeckého platu, tak se musí přiživovat ještě jinak. No a tady s tím filmem státu a tak dále, tak já vlastně jedna z věcí, co člověk dělá, že mapuje svý okolí a snaží se v něm vytvořit nějaký kontext, kterým se pohybuje, takže když jsem vydal tátovi paměti a to, že prostě to sfilmujem nějaký zkratce, tak bylo celkem nasnadně, ale jedna z věcí, která z takových největších popudů byla, že mě vždycky štvalo, jak si bolševik přivlastnil slovenský národní povstání. Z toho se mě vždycky dělalo na zvracení už od základní školy. Ten příběh, který jste viděli, nebo jestli jste to sledovali, ten film, toho povstání v těch Bílých Karpatech, tak tam prostě ty komunisti neměli s tím vůbec nic společného, ani minimálně. Jo. Tam prostě nebyl tam jediný komunista, ty lidi, kteří jim pomáhali, byli prostě místní kopaničáři, byli podporovaní továrníkem Micherou ze starý Turí a jádro té skupiny tvořili důstojníci slovenské armády, který tedy vytvořili tu odbojovou skupinu a byli doplněný prostě o lidi, kteří tam přišli prostě z širokého okolí, teda ze zahraničí, byli tam prostě i lidi z Jugoslávie dokonce, nejenom z Čech.
No a jediný vlastně spojení s tím bolševikem, který měli, tak to byl výsadek, paradesantní výsadek, který teda vedl Josef Brunovský, který byl teda vyslaný z Kyjeva, z nějakého toho centra partizánského. A což bylo asi 8 lidí. No a v tom výsadku, jak je to i dneska na Ukrajině, tak se sestával z kriminálníků propuštěných z Gulagu za to, že budou prostě bojovat do první linie. A jediný voják tam byl plukovník, myslím, Debrov, a který tady ty kriminálníky držel zkrátka, a takže oni ho zavraždili, což do dneska oficiální historie vykládá to, že plukovník Debrov padl v přestřelce prostě s německými nacisty a tak dále, což je prostě lež. Jako celá ta historie o tom odboji, teďko teda mluvím třeba v těch Bílých Karpatech, jak byl. Takže to, co mě odmala rozčilovalo, a tady ten film, a vedlo to vlastně k popudu udělat tady ten film s Břeťou Rychlíkem. Pri takýchto dokumentárnych filmoch samozrejme je základný nejaký taký scenár, ale väčšinou tam vznikajú aj také úplne nečakané veci práve tými neočakávanými výpovediami respondentov, takže potom ten film sa často uberá aj takými inými uličkami. Tam to bol aj prípad toho Dibrova a myslím, že aj to Miloša Uhra. Jak ste to vnímali pri tom natáčaní? Buď to ako šok pre vás, alebo aj pre tých prípadných respondentov tam, tieto nové skutočnosti, ktoré vlastne až ten film objavil? No, ja myslím, že ono tam byl jediný kontroverzní ten, který jsem tam vlastně zaznamenal, byl nějaký místní historik, který se ohrazoval proti tomu, že Dibrov nebo Debrov, někde psaný Debrov a někde Dibrov, tak že byl zavražděný těma Rusama vlastníma. A odvolával se prostě na to, že táta u toho nebyl a tak dále. A on o tom vydal zprávu už na místě, nebo hned poté sepsal zprávu jako lékař, kde ho prostě ohledal tu mrtvolu a tak dále. A on byl teda zavražděný takovou tou atentátnickou střelou dum-dum, že úplně vytržený prostě plíce z těla a tak dále. A byl zasažený prostě jenom on jednou střelou. Potom se hned strhla přestřelka, kterou teda vyvolali ty Rusáci nebo Rusové, aby znemožnili to vyšetřování z zbraní, z který se střílelo, že jo, tak. No a tak tady ten člověk to prostě celý zpochybnil a že táta u toho nebyl a tak dále, že byl prostě někde vzadu a že prostě ty lidi, kteří šli vepředu prostě s tím Debrovem, že prostě vypovídali něco jiného a tak dále. No a takže to je vlastně jediný takový ten, ale
myslím, že v tom, na těch kopanicích, že prostě to všichni vědí. Já mám takovou teda trošku osobnou otázku. Celkom se toho filmu netýká, ale se týká tvojeho otca. Mě by zajímalo, jak se žilo v také rodině prostě disidentské, keď samozřejmě ty si nemohl studovat, aj keď si se pokušal na české vysoké učení technické a kvůli otcovi. Či teda, možno to je váš bodová otázka, ale či jste se o tom nějak bavili, či otec nebodaj nemal taký pocit viny trošku, že kvůli němu ty nemůžeš, alebo ty naopak, či si v kutíku ještě si nehovoril, že dokelo však neby tohto, tak mohl som já. No tak absolutně ne. Jsme byli všichni na jedné lodi. Už jenom teda z toho důvodu, že otce, který teda před válkou byl student medicíny a o politiku se absolutně nezajímal. A vlastně do toho veřejného dění ho uvrchala až tam nacistická okupace. A tak jako po válce jako mnohý jiný vstoupil teda do komunistické strany. A dokonce jsem studoval i poctivě nějaký Marxovy spisy a podobně. A Leninové. A postupně ho prostě tady ta víra opouštěla. Myslím, že koncem 50. let, že už měl jako dost silný pochybnosti a začátkem 60. let dokonce už psal i nějaký kritický články, no a definitivně se s tím rozešel. On do té komunistické strany nevstoupil z nějakých ideologických důvodů, ale z vlasteneckých, jo. Tak, protože tehdy prostě to vypadalo, že nás ta Rudá armáda osvobodila, což si myslím, že jako v té době to člověk chápe, jako že to ty lidi tak vnímali, ale z dnešního pohledu, když tohle to dneska ještě někdo tvrdí, tak si myslím, že je prostě buď to idiot, nebo prostě nebo prostě člověk, který je perverzní, úchylný, nebo já nevím, jak to nazvat, protože ta válka spojenců s nacistama z let 39 až 45 byla úplně nic jiného než ten sovětsko-nacistický konflikt z let 41 až 45, když se dva gangsterský režimy prostě pustili do sebe, když ten jeden vypověděl tu smlouvu s tím druhým, s kterou vlastně rozpoutali vzájemně tu druhou světovou válku a rozdělili si Evropu. No a takže po 68. Já jsem vlastně na tátovi nikdy necítil ty komunistický nějaký rezidua, jako myšlenkový, jo. Což jako spousta těch ex-komunistů z 60. let nebo komunistů z 60. let i těch reformních měla i za tý normalizace, jo. Že prostě nějak to v nich bylo. Ale u táty to opravdu nebylo. A byli jsme vlastně celá rodina, jsme byli na jedné lodi, jako všichni jsme byli sledovaní státní bezpečností. Nejenom táta, brácha a já, ale i máma, i moje ségra, která se nikdy nějak, jako, nějak neangažovala politicky nebo tak, ale všichni jsme měli na STB spisy, ale všichni jsme byli prostě na jedné lodi a vůbec nějaký to, že já nemůžu studovat nebo tak, to absolutně nepřicházelo v úvahu, že bych měl takovýhle myšlenky, že bych z toho vinil otce. Já jsem vůbec jako za to bolševika studovat nechtěl. Takže prostě
vládla naprostá pohoda a jednota. Film vznikl do značné míry zásluhou tvojich textů, knižky Paměti lékaře a další tvoje texty o otcovi. Tak tím se vlastně takýmto oslým mostíkem dostanem k tvojej literárnej činnosti. Ty jsi debutoval v roku 85 alebo 86 jako 22-ročný prozou Medorek, samozřejmě sami znáte. No a to byla vtedy tedašie pomery skutočná bomba. Já jsem čítal ten, okrem Medoreka, doslova... Skutečná bomba ne, i když jsem si to tehdy představoval, člověče. Doslov napísal Milan Jungmann, ten, ktorý to považoval za malý zázrak. Ten doslov, to je taká normálna oda na Medorka. Ja chcem sa opýtať, jak teraz odstupom času už na to pozeráš? Či je v tebe ešte kus toho Medorka, ktorý bol vlastne výsmechom toho režimu? Samozrejme, bola autobiografický prokol tam bolo, ale potom to bolo v viacerých rovinách časových aj No tak to psaní stejně třeba jako rocková muzika nebo vůbec umění obecně, tak byla jedna z věcí, která ne ani jako, že by člověk jako unikal z toho hnusu, který ve kterém vyrůstal a tak dále, z toho okolí a z toho systému. Ale bylo to něco, co se skrz, co se člověk uvědomoval sám sebe. Jo. A kdo je, co je, odkud jde a kam jde. A bez ohledu prostě na to, co bylo kolem. Nebyla to ani samozřejmě jako ten Medorek a všechny ty texty, které člověk psal, tak jako to bylo jako by proti tomu režimu a tak dále, ale ten režim tam byl vedlejší, to byl jenom prostě nástroj k tomu, jak si skrz tady tu debilitu všeobjímající uvědomit prostě sám sebe, co člověk jako je a co není a co chce a co nechce. No. Takže já literaturu nepojímám ani, nebo teda co píšu vlastně, nepojímám ani jako součást literatury, ale jako takovou vlastně didaktickou věc, jakýsi návod, jak fungovat prostě v nějakém hnusu. Jo. A to myslím teda fakt vážně, jo. A vlastně ono to je do dneška, jo. Dneska je to takový sofistikovanější, ale ten hnus tady furt kolem je, i když ten systém samozřejmě je v pohodě, nebo jako systém je samozřejmě v pohodě, ale ty lidi jsou furt stejní. A já toho bolševika opravdu cítím do dneška všude. V televizi, v akademii, prostě ve školách, jako to bolševické myšlení, prostě, který odmala opravdu nenávidě. Jako takový ten, tu kolektivní debilitu, kdy se lidi prostě stačí jenom nějaký poput a hned to tady je. Jo. Jako, třeba během toho covidu, to bylo, tak tam ještě to bylo pochopitelné, že se lidi báli, že to bylo něco prostě novýho a tak dále, ale prostě to bolševické myšlení najednou bylo prostě úplně na všech stranách. Jo. Takže ta má literatura je taková jako sebezáchovná věc, jak si kolem sebe vytvářet nějaký prostor, v kterém člověk může nějak trošku existovat
a snažit se to ještě nějak ovlivnit to svý okolí, aby bylo nějak jako svobodný a ne, necítilo jako stádo, který jako prostě člověka udupe a zničí prostě veškerou prostě lidskost, když na to přijde a tak dále. No, tak jako, já to vlastně neberu ani jako literaturu, ale jako, jako nějakou společenskou aktivitu, nebo já nebych to řekl. Tak si musím vlastně dnešku, ale já bych se nechtěl trošku z té minulosti. Potom Mendorkovi si prošel jako poezii a dělal si sbírku obrovský zasněžený hřbitov pod pseudonymem. To bylo z nějakých konspiračních důvodů, alebo si nemal jistotu, že to bude dobré. Že... To jsem ani jedno. Nebylo to z konspiračních důvodů a ani a to, jestli to bude dobrý nebo ne, mě bylo totálně uprdele. Jo, protože ono to je zase to samé, co jsem říkal předtím, že si tím člověk prostě něco uvědomoval a něco jako vytvářel a tak dále. Oni ty věci, když to čtu, no nečtu, jo, ale když mě k tomu někdo donutí, abych jako s nějakým rozhovoru nebo takhle, abych jako se na to podíval, co člověk psal, tak to vypadá tak strašně neumělé a amatérsky. Ale jediný, co v tom sedí, že jsem to myslel upřímně, jo. Ono ta upřímnost je dost často na hovno s proměnutím. Jako to vůbec s literaturou nemá co dělat. Ono dost často ta upřímnost je úplně antikulturní a tak dále, ale prostě nestydím se za to, i když jako si myslím, že některé ty texty, co jsem psal, jsou úplně pitomí, jo, ale ale jako psal jsem to v nějaký době, v nějaký situaci a je to prostě součást mě a tak dále. Stejně jako když má člověk někoho rád, tak ho musí rád prostě se vším všude, i když ho prostě v x věcech štve a nebo si myslí, že to je úplný idiot v něčem a tak dále. Tak jsou pitomosti, by som bol opatrný. Napríklad Bondy vyslovene, jemu sa páčili tvoje veci, tvoje básne, čo sa myslím mohlo tešiť. Vy ste boli vlastne partia v tej druhej polovici 80. rokov, čo sa nazýva aj ako niektorí to nazývajú ako druhá voľna českého undergroundu, to si bol ty s bratom Topolovci, Krchovský, Kremlička a ďalší. A takže, no by som, teda čo som ja čítal a čo som čítal o tvojej tvorbe, tak tam takáto skromnosť vôbec nebola. Ale dobre, potom... A keď sme ešte pri tých koncu 80. rokov, tam je taká pre mnohých kuriozita, že si chvíľku hral na klarinet aj v kapele Plastic People. Jak k tomu došlo? Tam vypadal brabenec tedy, alebo jak, že tam... A jaká tam byla atmosféra v tej kapele? Sí, vypadal brabenec. No, jednou jsem seděl s Mejou Hlavsou v hospodě na zvoničce, kterou taky už zbourali. Všechno, prostě oni bourají ten svět, ten člověk žil, který se mu líbil. Jako, a dokonce je to horší jako po tom listopadu, než před tím listopadem, protože bolševik neměl prachy a ten křupan, co ho nahradil po listopadu, který nás sice už nezavírá a nebije, ale je to stejný křupan,
jako byl ten bolševik, tak prostě ničí jako ty úžasné věci, ve kterých se člověk pohyboval a co se stopilo? Jo, Mejla Havsa, jasně. Jo, jaká kapel. No a sedíme jednou 81, myslím, na zvoničce, tak úžasná hospoda ve starých Střešovicích. No a říkal prostě, že jako nemá, že bude Brabence vyhnali v té době prostě v rámci asanace za hranice, vyhrožovali mu prostě, že mu přejedou děti a tak dále, tak to potom nakonec vzdal a odjel. No a že nemají teda klarinetistu a já jsem shodou v okolností se asi měsíc předtím koupil klarinet, na který jsem absolutně neuměl hrát. Tak jsem říkal, no já hraju na klarinet. No a mi říkal, no taky, tak mi hodil lano. Potom to celý leta litoval. Ale nicméně jsem s plastikama nahrál dvě LPčka. Hovězí porážka a Půlnoční myš. A přitom si myslím, že ta hovězí porážka je jedna z nejlepších věcí, co udělal. Jo. To opravdu spolu s tou bondiovskou věcí a pašiem a sto bodů. Tak patří prostě hovězí porážka k těm čtyřem nejlepším plastickým věcem. No a to byla úžasná éra, jo. Kluci byli skvělí a já jsem vždycky trápil tím, že když na začátku vždycky zkoušky, tak jsem si vzal kytaru a začal jsem hrát Byl to Shane nebo nějaký takové countryový flaky. A Míla se chtěl vždycky jako vyšet. No a užili jsme si spoustu legrace a byla to úžasná parta, no. Tak jako na tohle se pak jako vzpomínám rád. Tak se teda prehutníme přes revoluci. Já vzpomněl jen pár titulů a doufám, že zase nebudeš hovorit, že jsou to pitomosti. To byly všeobecně přijímané. Pitomosti jsou osobozující, to není nic jako... Tak potom ano. No, boli to knižky, napríklad Cestou na dobrodružství, kádrový dotazník, Svatováclavské milénium, ale hlavně teda Fizl, ktorý aspoň sa oficiálne považuje za tvoj vrchol. Ty? Fizl. Ty ho. Ja tiež. No, ale počkej, ty ho považuješ? Nebo, ne, jako obecne, ako jo. A Fizl nakonec získal aj magnéziu literu a proste bola to pre teba, myslím, že oslobozujúca proste práce na tej knihe, čo bol vlastne tvoj prípad. A nakoľko tam bola teda aj nejaká fikcia. Samozrejme, stalo to na tých všetkých archívoch a čo si študovala, čo bolo na tebe vedené, ale pritom to bola beletria, respektíve snáď esej, myslím, že to bola. Čože teda, a čo ťa prípadne najviac šokovalo, keď si sa tam hrábal v tých množstvách z nechutných záznamov? No, tak ono to je esej, detektivka, dokument, nebo nevím co. Literatura faktů, román možná i. Já právě jsem se od živa cítil jako libero, jo? Ne, že bych hrál fotbal. Jo, fotbal jsem hrál vlastně. za Spartu, tož byl to můj největší kádrovej škralou, protože jsem asi ve 12 letech hrál fotbal asi půl roku za Spartu, než mě vyhodili. Protože Spartu fakt nesnášen, no, ale to byl robotnický klub. No, to byl prostě bolševikama protižovaný klub. Potom jsem chodil s plastikama na Bohemians 1905. A já jsem tam chodil se saxofonem, vždycky jsme utočili, jak jsem začal troubit Bohemka do toho. To je hrozná peč. No a...
Takhle, já mám rád věci, když se dotahuju jako do konce, jo, takže... nebo když se nějak jako dovysvětlí, o co šlo tak a podobně. No tak, a že ještě to, co člověk dělá, že to nedělá pro srandu králíkům, jo. Takže prostě to, že se člověk nějak potýkal s těmi estebákama, tak to 89. rokem absolutně neskončilo, ale naopak se objevila šance, jak s tím něco udělat. Jo. Takže první, co bylo, že jsem podal trestní oznámení na estebáky, který jako prostě člověka mlátili a tak dále. Já už jsem ho teda podal už před bolševikem, ale to samozřejmě jako teda za bolševika, tak před listopadem. Ale to šlo samozřejmě do ztracena. No a když se prostě dlouhou dobu nic nedělo, tak mě to tak prostě nasralo s promenutím, že jsem si řekl, že o tom napíšu teda knihu. No tak jsem to napsal, to vyšlo a někdy v 2007, jo, ne, že bych se tím zabýval, jo, jako prostě nějakýma kretenskýma estebákama. To byla prostě jenom taková bokovka, ale jenom prostě, že člověk, že to má dokončit, co dělal, jo. A jako nežil jsem tím, absolutně vůbec jsem tím nežil, jo. Žil jsem tím první dva roky, to jsem opravdu jako zuřil. Že prostě bolševici jsou všude a naši kámoši, kteří jsou ve vládě, včetně Václava Havla, že to prostě podceňují a nedělají s tím prostě to, co jsem myslel, že by se s tím mělo udělat, to nemyslím teda věšení bolševiku na trámu, na trámu to teda ne. I když. To je vtip. No a potom tak to vyšlo a potom asi 4 roky poté, co jsem tak jako nedal pokoj, tak se mě podařilo ty estebáky přece jenom dostat k soudu. A asi po dvou letech soudu jsem vyhrál. Jo. Ku podivu. Dva estebáci šli sedět, jeden dostal podmínku a čtvrtý mezi tím chcíp. A tak bylo jasný, že prostě, že ta kniha Fízel, že prostě nemá tady ten happy end, takže ji budu muset vydat znovu, kde prostě to bude korunovaný tady tím vítězstvím. Ale trvalo to prostě, měl jsem spoustu práce, nějak jsem se k tomu nedostával, ale mezi tím se mi dostala do ruka spousta dalších jako materiálů k tomu, který to prostě dovysvětlovali a tak dále. Takže jsem Fízla vydal prostě asi před 3 rokama nebo 2, nevím. A je asi 2,5x rozsáhlejší než ta původní knížka. Je to vlastně nová knížka, ve který shrnuju vlastně to, co člověk myslel, co dělal a jak to vlastně za toho bolševika v těch 80. let fungovalo. A včetně toho, že jsem se snažil tyhle na konkrétních příkladech ukázat, jaká to opravdu byla děsivá debilita a jak vlastně často jsme se chovali úplně blbě, aniž před vystrašeně, aniž by vlastně to mělo nějaké opodstatnění. No. A že vlastně ta STB fungovala podobně jako jiný socialistický instituce, podniky, že to byl do značné míry opravdu šlendrián, což jako se samozřejmě nešlo podceňovat v tom ohromném množství, jaký to dělali v tom plošném záběru. Ale jinak často vytvářeli úplně práci pro práci a
debilitu pro debilitu a že člověk úplně žasnul, jak něco takového mohlo fungovat. No. A bohužel to fungovalo kvůli tomu, jak byly ty lidi prostě blbí a zbytečně předzastrašený, no stejně jako fungovala vojna, jo, jakože prostě, že a stačilo říct ne, jo, jako ono často úplně a nic se nestalo, jo, ale jak prostě, jak ty lidi byli zblblí prostě a zastrašený tím systémem, tak se chovali často úplně jako hovada a nemuseli ani, a nic by se jim nestalo, jo. No to bude taková obecnější otázka, ale souvisí s tvojou knižkou Fízl. Mě tam zaujala jedna tvoja věta, okrem množstva jiných. To už si byl vyšudovaný historik a si povedal, že tam písal v tom Fízlovi, že dějiny jako vznikají na banalitách, že nevěříš nějakým velkým ideám, které by teda formovaly dějiny, ale že častokrát úplná hovadina, opilectvo a nějaká banalita může formovat povědomě dějin všeobecně. Můžeš to nějak trošku přibližit, alebo už si od toho názoru ustupil, alebo... No tak vystudoval dějiny, jo, to jako v roce 92, myslím, my jsme chodili na takovou podzemní univerzitu před listopadem, kde vyučovali v vozovkách lidi, kteří byli vyhození ze škol po 68. A včetně teda historiků. A my jsme vlastně tady ty, kteří tam chodili, tak jsme mohli jít po listopadu, přejít normálně na univerzitu. No a já jsem se na to vykašlal a potom jsem se tam, teda jsem si říkal, že přece jenom by bylo dobrý jako něco vystudovat. A tak jsem se tam potom hlásil jako prostě normální uchazeč. Poprvé mě nepřijeli, protože jsem propadl totálně z angličtiny. Z gramatiky. A tak jsem se ještě hlásil po druhý, jsem říkal, že mi nepřijeli, tak jsem na to vykašlal, ale to mě teda jako podivu vzali. No a chodil jsem tam asi rok. A připadalo mě to tak blbý, je to totálně. Připadal jsem si opravdu jak na nějaký lepší základní škole, že se tam prostě biflovaly jenom nějaký data a takové kreteniny. Já jsem myslel, že tam budeme víc otevřenou diskuzi o problémech. To tam absolutně chybělo. Jo. Bylo to vlastně školící zařízení jako za bolševika. No, takže jsem tam chodil jenom rok a potom jsem tam vždycky už jenom šel na nějakou tu zkoušku. A člověk to musel udělat do 8 let a ten poslední den, kdy mě měli vyhodit, tak jsem dělal nejtěžší zkoušku z latiny, kterou jsem udělal za 3, takže jsem dostal diplom. Ale prostě to, co tam bylo, jestli jsem tam za celou tu dobu zažil dvě dobré přednášky, tak to bylo hodně. Tak byla totální debilita, která z historií, jak na to nahlížím, já neměla vůbec co dočinit. Prostě byla to debilní nalejvárna, kterou prostě člověk zažil za bolševika, akorát teď prostě nebyl marxismus, leninismus, ale zase něco jiného. Takže pro mě historie je, já jsem chtěl napsat, nebo možná to ještě napíšu, jo, knížku o tom, v roce 84 vydala Charta dokument Právo na dějiny, jo, kterou protože tehdy byl jedním z mluvčích Charty Václav Benda, takový ten pravičák v Chartě, katolík a tak dále. Ten to měl pod palcem a nechal to připravit
skupině lidí katolicky nebo prostě pravicově orientovaných v tom nezávislém prostředí, který se formovalo kolem samizdatu Střední Evropa. Rudolf Kučera to vedl. No a ty teda vypracovali dokument, který byl absolutně se odlišoval od toho, co prostě nás bolševik učil po tom 45. roce a v čem mnohé i ale navazoval na takovou tu obrozenecko-národoveckou linii od poloviny 19. století. No a to byla jízda. Jo, to jako teda rehabilitace baroka, jo, a tak dále, katolický církve, šlechty a podobně, jo. A to bylo úžasnou prostě diskuzi v tom, protože exkomunisti, kteří tam měli v tom intelektuálním, hlavně v tom, v té historiografii, v historiografii, té disidentské historiografii, měli prostě pod palcem bývalý komunisti vyházený po roce 68 z vysokých škol. No a ty se mohli úplně jako zbláznit, jo, z toho. A vznikla úžasná diskuze, která prostě trvala leta. A to byla právě ta historie, podle mě, jo, protože ta historie o tom, že se prostě bavíme o různých problémech a v obdobích a tak dále z různých stran a diskutujeme o tom. Jo. A tady vlastně na základě tady toho nechtěně vznikla skutečná prostě historie českých zemí. Jo. Když se třeba některý lidi v tu dobu neuvědomovali a brali to opravdu jako nějaký hodnotový boj, že musí prostě ten jejich názor zvítězit nad tím názorem těch druhých. Jo. A bylo to úžasný, že tady ten, a bylo to opravdu jako nadřeň, jo, to, že se ty lidi nešetřili. A bylo to úžasný, že se to konalo pod tlakem vlastně STB, která byla kolem, že to nebyla umělá jednota, ale ty lidi pod tou prostě kuratelou se dokázali bavit naprosto otevřeně, aniž by brali na to, že jsou vlastně na jedné lodi a že musí být spolu a musí mít stejný názor a to je úžasný a to myslím jako nejlepší poselství Charty 77 do dneška. A já jsem byl teda vůči Chartě skeptický, jako puberťák, jo. Že prostě jsem nechápal, jak někdo může žádat lidský práva po režimu, který je totálně postavený na popření všech lidských práv a tak. Jo. A že jsou prostě ty Patočkové, Hajkové a Havlové, že jsou prostě naivní, jako úplně, prostě jsem to fakt nechápal. Jo. A dneska si myslím, že to byl jako jeden z největších výkonů toho prostě národa v tom minulém století, nebo aspoň po té druhé světové válce, i v evropském měřítku, jo, že to prostě není jako omezený na ten náš rybníček a že ten dialog, bezpředsudečný dialog, ke kterému jsou prostě pozvaní všichni z různých stran, že to je prostě vůbec základ naší svobody. No. Tak. Tvoj autorský pretlak pokračoval teda po revoluci nejen vydávaním knih, ale bohatou publicistikou. Si vlastně se objavoval v nejvýznamnějších českých periodikách. A aby to nebylo málo ještě, tak snažil si vydávat asi před 30 rokmi, ale kolik mi tento Babylon, co si donesl, to je mesačník, ale myslím, teda vzniklo to původně, to malo podtitul jako studentský list, ale jak to si postupně
Představ, abych jen to, tak se nám to volá studentský list pro seniory. A mě teda, ještě toto je mimo, jako trošku zajímá, že proč si ti jako vydavatel, nějak robíš si to takmer celé sám, tam jsou celé plachty textov a pod každým takmer je podpísaný Petr Placek. Ale že si to nějakým způsobem prostě nedokážeš na Slovensku dopravit, okrem toho, že keď prídeš, tak doneseš balík. Lebo samozřejmě v Čechách je to opačné, tam slovenskou knižku nedoženeš, ale tu je Artforum, polovica ponukuje české, jsou české knihy, všetky české časopisy okrem Babylonu na Slovensku dostane. Nejde to nějak vybavit, alebo keď už si teda na Slovensku například. Hele, jo, když se sečenete nějakého kurýra, který to bude vzít z Prahy, tak vám dám třeba dva balíky zadarmo. Vážím se. Tak jo, tyhle si to můžete rozebrat, jo, ten Babylon, to jako jsem přidal jako poslední tři čísla, myslím. A no tak vlastně člověk v tom navázal na to, co dělal před listopadem, což je vlastně trošku kuriozní, protože já jsem trošku dyslektik a čeština mi dělá děsivý potíže do dneška. Jo. Vždycky jako z češtiny jsem měl vždycky tak za tři a z dějepisu za čtyři. Jo. A češtinu se živím a dějepis jsem vystudoval. A nikdy mě nedělala protiž matika nebo fyzika. Jo. Prostě aniž bych se to učil, tak vždycky zajedno. Jo. Jo, takže jako, jenom abych vás jako uvedl jako do problému, jo, tak jsem se vždycky Magorově posmíval, že luští křížovky, tak jsem začal luštit tak, že jak stará bába, tak jsem teď na starý kolena začal luštit křížovky. Jako, a teď třeba jako dívčí jméno na šest. Jo, a na začátku jsou, a chyběly jenom dvě písmena, na začátku AN a na konci LA. Jo. No a tak já jsem to napsal, já jsem to vyplnil jako anudla. A teď jako jsem si říkal, ty vole, to nějak jako nesedí, jo. Ale já jsem fakt nebyl schopen přijít na to, co tam je špatně, jo. A přitom třeba Andulu, to je jedna z mých nejbližších kamarádek, kterou znám leta. No a takže se mě prostě pletou písmenka a slova, takže živit se psaním, to je prostě práce pro vraha, pro mě teda, jo. Já jsem blbej, co, u čeho jsme byli na začátku? Jo, Babylon, pardon. No a jako člověk vydával samizdat už od té, nevím, svých 16 let. Z toho roku 1980 a vlastně po listopadu na to jenom navázal. Chvíli jsem byl v nějakých oficiálních periodikách. No a ten samizdat, teda samizdat Babylon, jsem začal, no on to je vlastně polosamizdat, jo, protože to není tam někdo placený. Děláme to jenom ve svém volném čase a většinou nejsou ani peníze na honoráře, takže se platí jenom ta výroba, provozní náklady. No rád bych se tomu věnoval celé, ale tím se člověk neuživí, tak ale baví mě to a rád to dělám do dneška. A je to vlastně stejný jako s tou literaturou, já to někdy označuju jako že to jsou básnické sbírky, ty jednotlivé vydání. To přesně mě zaujalo, že ty jsi pomenoval nějakou někdy svou publicistickou práci a novinářinu, že to vlastně není novinářina, že ty za tím vidíš literaturu, aj novinový text považuje. Takže čítám a přitom mi napadla taká, a ne paralela, taky čo opak, že napríklad Hrabal svoje posledné veci, ten listopadový uragán a dopisy Dubenke, zase začal nazývať
že to je opačně, že to je literárna žurnalistika. Takže v čom to tam, tyto dvě rovné polohy těch textů? No, jak jsem říkal, že jsem prostě libero a že nesnáším jakýkoliv určení, jo. Nesnáším být spisovatelem, nesnáším být historikem, nesnáším být Petrem Placákem třeba. Jo, jako prostě něco, co člověka omezuje a určuje a tak dále a neustále mám potřebu ty věci nějak překračovat, ne, že bych byl anarchista, já jsem monarcho-anarchista. Právě v tom překračování, že si člověk hledá to své místo ve světě a vlastně i uvědomuje si i sám sebe, jo. A svý blížní a všechno možný. No a že to je právě nějaký, že to dává nějakou kvalitu, jo. Místo toho prostě, že člověk přijímá prostě trpně nějaký určení a tak dále. To se mě opravdu od jak živa úplně jížily chlupy na těle. No, nebo jak se mu říká, vlasy na hlavě vlastně. Vzpomínu si toho monarchiu, tak to si mi vlastně zobral otázku ďalšiu. Ty si, sa vrátime teda ešte pred november, ty si v roku 1988 založil také hnutie České deti, ktoré malo na svojom programe proste prerobenie českej spoločnosti na systém kráľovstva a monarchiu. A dokonca ten manifest Českých detí si sám považoval za jeden z svojich najlepších textov a si ho dával na úroveň takmer tých úspešných knížiek. V čom bol teda ten chor, že vás režim aspoň z počiatku nebral celkom vážne, dokonca ľudé právo uverejnil váš manifest, myslím, že ste museli mať z toho dobrú srandu. Takže jak to, prečo to vzniklo? Mal si tam aj také politické ambície s tým hnutím, alebo to bola taká na poli recesia, alebo jak? No, to byl souběh několika věcí, jo. Že prostě koncem těch 80. let jsme si říkali, a zapříčinilo to teda úmrtí Pavla Vonky v hradecký věznici, teda úmrtí, kde ho vlastně ty svině komunistický de facto umučili, nedávali mu lékařskou péči, on byl úplně už jako a mlátili ho a tak dále. V invalidu na ten poslední soud byl, tam ho přivezli na invalidním vozíku a ta zrůda soudkyně ho prostě poslala do vězení místo prostě do nemocnice. A v tom vězení prostě během několika měsíců dodělal. Tak to jsme si říkali jako dost, jako prostě nějaký petice nebo prostě samizdaty a to, že to nemá cenu, že se musí vyjít do ulic. No a teď jsme si říkali, že teda musíme mít nějaký program. No a jak jsem o tom mluvil s tou chartou, jo, já jsem vůbec nechtěl nějaký program, který by měl sebemenší nějaký dotek s tím hnusem, který tady byl. Tak jsme si říkali, co těm komunistům je nejvzdálnější a nejcizejší a tak dále, co může být, jo, tak Český království, jo, tak vyhlásíme obnovu monarchie. A ono to vycházelo i z toho, co nás prostě bolševik učil v těch školách, tak takový ten pokrok, ten pokrokářský, ten
výklad dějin, že na začátku byly nějaký lovci mamutů, potom byla nějaká, nebo to byla asi ta prvobytně pospolná společnost, potom byl nějaký středověk, potom byl nějaký kapitalismus a potom byl socialismus a nejvyšším stádium vývoje lidstva byla Československá socialistická republika, kolem dokola obehnaná drátem, jo, ble, jo, tak, jako, tak, to, tak jsme si říkali, jak jim to otočíme prostě na zpátek to kormidlo a půjdeme proti proudu času a tak, tak jsme vyhlásili tu obnovu království. Jako samozřejmě, že to zpočátku byla jistá recese, ale od začátku v tom byla jistá vážnost. A ta vážnost postupem času rostla. Dneska je země přesvědčený monarchista. Jo, ale neberu to zase nějak vážně. Jo, ale no a jo, a aby to nebyla jenom taková literatura, jak se ptal, tak jsme začali dělat demonstrace. Jo. První taková velká demonstrace byla k 20. výročí okupace Československa v roce 21. srpna 88. Takže jsme vytiskli jsme na cyklostru asi 10 000 letáků, ve kterých jsme prostě lidi zvali, ať přijdu na Václavák protestovat proti Husákovu režimu a té kolaborantské vládě a okupaci Československa. Rozdělili jsme si ulice, kdo kde bude prostě a čtvrti, kdo kde bude roznášet ty letáky. Házeli jsme to prostě do poštovních schránek a tak. Jo. A čekali jsme, že přijde třeba, nevím, když jsme si říkali, přijde 300-400 lidí, to bude úžasné. No a ve finále jako pochodovalo Prahu asi 10 000 lidí, jo. Jsme byli úplně v euforii. A bolševik teda taky, ale opačně. Vůbec na to nebyl připravený, takže jim trvalo asi 5 hodin, než proti nám se šikovali nějaký ty pohotovostní oddíly a nás potom rozehnali někde u Národního divadla. No a od té doby vlastně jsme dělali jednu demonstraci za druhou, a což teda potom vyústilo v tom 17. listopadu, který teda jsme nedělali my, ale dělali ho studenti, svazáci dokonce z vysokých škol. Ale my jsme si řekli, že tam půjdeme a že jim to ukradneme. Ale nemuseli jsme jim to krást, oni byli víceméně na naší straně. Jo. Ale během té demonstrace, když šlo opravdu asi 30 nebo 40 tisíc lidí pochodovalo potom, tak jsme si říkali, že se to musí přelejt v řetězovou demonstraci a celou tu dobu jsme vykřikovali, že zítra se sejdeme znovu na Václaváku a pozítří zase. No a teď teda po revoluci, já bych jsem čakal, teda já, se lidé by asi čakali, že postupně jako většina opozičních hnutí a aktivit se zlučí do občanského fóra. No a vy jste vlastně ostali mimo to a de facto ještě aj do dneska fungujete, tak považuji se na dobrý krok, že jste se nespojili s občanským fórum? Jo, boj, jasně. A může za to Magor. Já jsem po jistém váhání odnes teda přihlášku za český děti do občanského fóra, jo, kde tedy shromažilo veškerou tu opozici před listopadovou. A shodou okolností ten den, to bylo 25. listopadu 89, pouštěli Magora z vězení ze stráže Podralskem. Jo. My jsme pro něj poslali taxík. A my jsme byli tehdy, jsme sídlili v galerii u Řečických, kde se vyráběly první jako polistopadový letákový noviny
informační servis. No a ten taxík teda Magora přivez a on z něj teda vylez a první, co bylo, tadyhle ten člověk, který byl po pátý zavřený. On byl jeden z prvních signatářů teda toho manifestu českých dětí. Tak mi říká, doufám, že český děti nejsou v občanském fóru. Jo, a jakmile to řekl, tak jsem si uvědomil, že to je vlastně jako blbost a že musíme zůstat prostě českýma dětma, jaký jsme byli. A tak jsem mu řekl, no to je jasný, ty vole, nebudem sice vstupovat do nějakého občanského fóra. A běžel jsem do Laterny Magiky, kde bylo centrum teda občanského fóra, vyžádal jsem si tu přihlášku na zpátek. Jo, takže český děti byly jediná opoziční skupina, která teda nevstoupila do občanského fóra. Já jsem tam byl ještě pár dní. Byl jsem v nějaký ideový komisi s Rudolfem Baťkem a potom se jednalo o Kapčíkovou nad Mároš. Jo. Respektive to byla jedna z agent, kterou jsme jako dali do placu. A ten manifest českých dětí byl hodně takový, jako že se musíme o to dědictví kulturní a přírodní a starat a podobně, a jak to ty bolševici ničili. No a tak jsme to tam nanesli, že se musí Gabčíkovo nad Mároš okamžitě zastavit ten zrůdnej betonový projekt, prostě bolševický, který vybetonuje celý Židnej ostrov. A načež takový ty lidi, kteří tam byli prostě nově, v tom občanském fóru říkali, jo, tak uděláme k tomu komisi a tak dále. A já jsem se rozčílil, jako komisi do prdele. Jako rytě revoluce, kurva, pardon. No a ještě teda předtím jsem se tam pohádal s nějakým dveřníkem. Jo. No a když teda jsem si uvědomil, že to půjde přes nějaký komise, tak jsem mi tam poslal někam a odešel jsem. Takže má politická kariéra skončila, myslím, že to bylo 4. prosince 89, no, ale jako nelituju to. No a jak jste mali vyřešené Slovensko? Myslíš, že by Slováci byli schopni a ochotni jít do Českého království, alebo respektive po rozdělení Československa? Jo, to byl takový voříšek, no, co se Slováka českým království. No, ale já jsem si říkal, že by se to mohli řešit nějakou personální unii třeba. Že Slovensko by klidně mohla být republika a my by jsme byli jako monarchie a přitom personální unie to byl pozdřel. Ale s králem, jo, ale tak třeba bratrská unie nebo něco. Tak ale vám se muselo svým způsobem ulavit, když se republika rozpadla a jste mohli Slovákom nechat Slovákmi a urobiť. Ta šance na kráľovstvo mohla byť väčšia, keď už len čisté Česká republika. Jo, byl jsem trošku sobecký na Slovensku, jsme tak, co se týče Českého království, nemysleli. Ale to, rozumíš, to šlo prostě o tu dobovou věc, jak prostě ideově vyřídit prostě toho bolševika. A my jsme byli i skeptický vůči té první republice, nás se hrozně rozčilovalo, jak ta starší generace disidentská, jak se furt odvolávala k Masarykovi a tak dále, jako kdyby předtím nic nebylo, jo. Ale já ti řeknu, jako jak bysme to, my bysme obnovili Rakousko-Uhersko. Tam bysme byli úplně v pohodě všichni, jako... byli bysme proti Rusku i proti Německu, rozumíš, a v pohodě.
Utřeli bys na hubu jak náckům, tak komunistům. Tak mě neostává len ty prejáči, aby ta nádej na monarchiu žila, i keď myslím, že teda bereš to velmi športovo. Tam asi platí to... Sportovně, ale i vážně. Vážně sportovo. No a tam asi platí aj ta definícia nádeje, čo Havel povedal, že nádej je prostě presvedčenie o tom, že to vyjde, ale je to istota, že treba to robiť a nech to dopadne akokoľvek. Tak myslím, že takúto nádej ti môžeme doprieť. Díky, hezký večer. Ďakujem pekne.